Vážné dámy, vážení pánové, všichni ostatní, vítejte na Nový deník, moje jméno je Tim a dneska můj vyvážený host, který bude představovat nové politické hnutí a založili jste spolu stranu, vítej. Dobrý den, díky za pozvání. Já bych tě rád poprosil, aby jsi mohl nějak představit, protože já vlastně o tobě zas tak moc věcí nevím. Já se jmenuji Daniel Krutý, je mi 17 let, když jsme byli na Standošu, tak jsme tam odhalili v závěru toho rozhovoru. No a jsem předseda politického hnutí. Hnutí Generace, jsme středově pravicové, liberální, proevropské hnutí. Myslíme si, že to jsou atributy nebo vlastnosti politického subjektu, který tady chybí na české politické scéně. A když jsou některými stranami prezentovány, tak ne úplně v tom směru, jaký my bychom si přáli, což je hlavně nepopulistické hnutí, který má prostě nějaký jasný dlouhodobý horizont, za kterým si jde. Takže pokud bych nás představil, tak doufám, že nějak tahle to stačí. Možná prosím jenom představ se mi ty. Jasně, ale mně to přišlo strašně vtipný, protože když jsme se tady povídali před natáčením, tak si řekl, že jediná věc, kterou o mě víš, je, že jsem na TikToku točil nějaký věci s kuřetím, v kuřetím obleku. Dobrá. Kolegové mi poslali přípravu a byl tam jenom v kuřetí a ptal se lidi na kontroverzní názor. Já se zabiju. Každopádně, a já jsem Tim, kdybys nevěděl, mám vystudovanou politologii, filozofii, ekonomii na University College London a točím debaty s lidmi. A v tuhle chvíli zastávám takové, povězme, libertariánské názory, to znamená, že jsem asi politicky víc napravo od tebe. Napravo. A co mi přijde zajímavé je, že kdykoliv se potkávám se svými fanoušky nebo diváky a máme nějaké komunitní srazy, tak vždycky pozoruju jeden trend a to je, že všichni mi říkají, že nemají koho v Česku volit, protože jediná taková libertariánská strana u nás jsou Svobodní a ti mají takovou historii, kterou se mnoho fanoušků nebo řekněme voličů nedokáže jim odpustit, navíc mají takové nacionalistické smyšlení. A já mám vlastně pro tebe takovou úlohu během dnešního rozhovoru a to je zkusit přesvědčit mě a moje diváky, aby vás volili, protože máte tu potenciál některých těchto pravicově progresivních lidí, kteří jsou zklamáni z českých politiků a možná se ti to povede. No? Svobodní jsou totální populisti. Já to jinak nemůžu nazvat. My, když jsme byli v Berouně a měli jsme tam kontaktní kampaň, tak jsme se potkali s místopředsedou Svobodných. To se nedá. To je popírání klimatické krize, kdy on fakticky říká, že množství CO2 v atmosféře nesouvisí s globální teplotou. Jak se jmenuje? Já se omlouvám, nevím jméno, on k nám přišel na kampaň, takže my jsme se jako nepředstavovali, nebylo to jednání v rámci nějakých předvolebních spolupráce a podobně, opravdu tam jenom přišel a já jsem byl zděšený. Předseda Svobodných pan Vondráček, když si píšeme na Twitteru, tak tam tvrdí, jak zruší 90% zákonů přijatých od roku 2013. Totální nesmysl. A co je horší, tak on tvrdí, že díky tomu, že zruší 90% zákonů přijatých od roku 2013, tak bude moct zrušit 90% pracovních míst, byly vlastně nabrány od roku 2013, což spolu nesouvisí, že jo. Množství těch zákonů nenutně musí souviset s množstvím pracovníků ve státní správě. To je prostě realita. A oni to tam takhle prezentují. Když mluví o státním rozpočtu, tak si jich zeptejte, kde se ženou těch desítky miliard, ty stovky miliard, když máme teď schodek 300. Položku po položce, kde to naberou. Já jsem schopen to tady udělat, Svobodní schopni nejsou. To by měla být jako první, řekněme, takový bod, proč volit radši Hnutí Generace než Svobodným, protože to totální prostě, to je fakt peklo. Neřeknu nic, já se omlouvám, oni třeba říkají, že úspory ve státní správě jim přinesou 300 miliard. Kde jsou ty miliardy? Tak prosím pěkně, ve státě zaměstnáváme 80 tisíc úředníků. Jo? To jsou ty lidi přímo jako úředníci. Na jejich platy jde 60 miliard. Když vykopneme zítra každého druhého úředníka, máme úsporu 30 miliard. Vážení Svobodní, kdybyste jako náhodou třeba nebyli matematicky nějak extra zdatní, my máme schodek 300 miliard, jo, ne 30, který by ušetřili těma úředníkama. Takže totální populismus a potom jako můžeme se k tomu dostat, jo, ale k těm 90% zákonů, jak je chtějí zrušit, tak potom mi tam vtipně odpověděl předseda, které jsou nutné. Všechny jsem si vypsal, jo, které jsou nutné a jsou přijaté od roku 2013. Máme tady. No ale já tady s tobou možná i proberu, protože já jsem osobně veliký fanoušek toho, aby se valná většina českých zákonů zrušila a já například vidím spoření toho státního rozpočtu tím způsobem, že by se veškeré ty oblasti privatizovaly. Takže já jsem proto, aby bylo volnotržní zdravotnictví, kulturní složky, školství a tak dále. A během tvých rozhovorů a i zároveň početí, co máš na internetu, tak si všímám, že jsi v těchto těch věcech dost obezřetnej a nepodporuješ tyhle ty věci. Takže já bych rád zároveň tě jako v tomhle jsem konfrontoval, možná i změnil názor a uvidíme, kam se posune ta vaše kampaň, protože z toho, co já vím, váš program ještě není přijat, vy máte ještě až později. Nebo jak to máte ještě? Že ty jsi říkal na Standošu právě, že budete mít celospolečenský sjezd.
Ano, vlastně programová konference v březnu příštího roku bude a tam se pořádně ustanoví vlastně přesně ty pilíře a programy. Jako program máme, ale není to přímo vlastně oficiálně, no, jak to, se říká, no, no, ve stanovách ministerstva vnitra. Vy, když registruje, tak tam máte ty... No samozřejmě, já myslím, jako program jako vlastně program. Ano, ale když si podíváte Hnutí generace CZ, tak my tam jakoby máme ty různé oblasti, kterým se věnujeme. Takže o privatizaci se můžeme bavit, proč ne? To máme ale až druhý téma. První téma je jedno připravený a to je teda... Já to tak zkusím zaobalit, co nejvíc kontroverzně to jde, a potom mě zajímá tvůj pohled. Jedna z věcí, kterou já mám jako problém, je, že nedůvěřuji politikům, nedůvěřuji lidem, kteří do politiky jdou, a to je nejen starým, ale i mladým. Oh. A mám tendenci nedůvěřovat ani tobě. A zkusím tě s tím jako probavit. Za prvé, to, kolik máš tady papíru, je za mě sice jako krásný, a že jde vidět, že jsi asi víc inteligentní a připravený člověk než průměrný politik v ODS nebo jakýkoliv další straně, a to už ani nemluvím o Okamurovi, ale působí to na mě tak trošku, jak to říct, populisticky v tom, že se snažíš prezentovat divákům jako intelektuál, který vlastně tomu rozumí a musíte mi důvěřovat, protože byť jsem sice mladý, a to typu, že dostáváš hodně kritiky za to od nějakých lidí na internetu, tak sice jsem mladý, ale jsem chytrej. Já preferu chytrost ukazovat ne tím, že vyložíš to z papíru, ale tím, že mi to odprezentuješ. A jedna z věcí, kde jsem třeba byl velmi překvapený, jak jsi reagoval, byla otázka ohledně věkových hranic v České republice. My teď děláme velkou kampaň spolu s mým kamarádem Martinem Urzou ohledně zrušení věkových hranic na 40 let prezidenta. Ty jsi řekl, že pro tebe například senátorská věková hranice je naprosto přijatelná. Takže jak je sakr možný, že mladí lidé vstupující do politiky, kteří dělají politickou stranu, jsou v pořádku s tím, že máme takhle nastavený zákony? Já bych možná začal tím, že ty jako to může evokovat nedůvěru, jo, v tom, jak jsem tady připravený, jak si začal, abych reagoval postupně. Reaguji postupně, jasně. Protože jako já tě chápu, a je to naprosto legitimní a rozumím ty obavy. Nicméně, žijeme v době, a bohužel nebo naštěstí, to ať si každý zhodnotí, kdy prostě ty populisti jsou připravení naprosto úžasně. A víte, co je nejhorší? V dnešní době má lež úplně stejné postavení jako pravda. Bohužel. Tady se nikdo nikterak nepídí do detailu po té pravdě. Tady se řekne, že víčka přišly prostě z Evropské unie, že to je největší zlo a že prostě tady jako to musíme nadat bruselským úředníkům. A jako nikdo se nepídí po těch analýzách, po hodinách práce, co prostě zatím stovky hodinách, co za tou prací byly. Takže to si myslím, že jako jedna z těch věcí, kterou jako tady musím říct a priori, my musíme být připraveni třikrát víc než ty populisti. A když tady někdo začne, a ne, že bys byl ty populista, kdyby si mě konfrontoval s nějakým populistou, jo, tady by si vytáhl citaci Okamury, tak já neznám z paměti parametry třetího pilíře a proto mám tady papír třeba o třetím pilíři důchodového systému, jo, abych okamžitě mohl reagovat a mohl jsem prostě divákům předníst přesně ty fakta, ty data. A nebylo by na to lepší si prostě vzít notebook a ty věci vyhledat, protože já jako fakt jenom přemýšlím jako člověk, který má vystudovanou politologii, že tohle to na mě působí jako co nejširší pokrytí různých jako oblastí, máš to ještě hezky vyložené, proč to teda nemáš v jednom notebooku postavený vedle sebe a tam si můžeš všechno vyhledat? Je to z toho důvodu, že když se to já sám učím, když já sám se seznamuji s těmi daty a s těmi, řekněme, s těma číslami, kterých je strašně moc, tak člověk si to mnohem lépe zapamatuje, když si to napíše vlastní rukou. Takže nechci říct, že jsem v tomto stará škola, ale mám to rád, když je to na papíře. Jo? Já samozřejmě používám digitální technologie a kolegové na mě taky řvou, přijde Martin se tady do kanclu, ten to má prostě v tabletu všechno a já tam ty svoje klastry vyhodím, prostě těch 20 papírů, ale mě to nějak jako nevadí, jo, a jestli prostě volíme politika podle toho, co má na stole, tak bychom se měli zamyslet. No, to souhlasím. Ne, já mě zajímalo, jak to vnímáš. Jasně, ty. No a teda k těm věkovým hranicím, jestli tě můžu poprosit. Jasně, tak já jsem... No, ty si použil docela dobrý termín obezřetnost. A já bych se docela držel té obezřetnosti, protože my neříkáme a priori, že jsme úplně pro nebo úplně proti. Ta diskuze by měla probíhat prostě legitimně. A možná budeme politický subjekt, který s tím i přijde. Ale říkáme zároveň s tím, že to pro nás není hlavní téma a proto bychom upřednostnili nějaké dlouhodobé věci s prominutím. Máme tady nedokončenou důchodovou reformu, sociální systém, daňový systém. Je obrovský problémy, který jako spěchají víc, než se bavit o té hranici volebního práva. A nehledě na to, že to je změna ústavy. A na změnu ústavy potřebujete kvalifikovanou většinu, čili v našich podmínkách 120 poslanců, když máme 200 poslanců v poslanské sněmovně. A prostě nechci říct zdržovat se, to, jako vy se nezdržujete politikou, ale plít, no, ten čas alokovat na toto téma nám přijde jako méně racionální v té situaci, kde se nacházíme, obzvláště když tady máme těch problémů tolik. A je to... Já ti vysvětlím teda v tom případě, proč já o tom mluvím, i když to není tak důležitý téma, jak ty říkáš. Já si všímám, že, jak jsem říkal na začátku, úplně politikům nedůvěřuju, tak já to vnímám následujícím způsobem a to je, že
u těch nejvíc kontroverzních věcí, které jsou nejméně důležitý, jako třeba kolik je pohlaví, nebo jak bychom měli prostě řešit otázku trans práv, tak též v porovnání s důchodovou reformou a kolapsem české ekonomiky je to úplně nedůležitá otázka. Ale potom krásně si viděl například na Nadušiny Rudové, která celou dobu předstírala, že pro ní je hrozně důležitý hlas těch mladých lidí, že ona na ty otázky odpovědět neumí, protože si o té témata nezajímá. Ona jenom, aspoň za mě teda, předstírá, že tomu rozumí. A já osobně též souhlasím s tím, že důchodová reforma nebo privatizace školství jsou mnohem důležitější než to, jaký věkové hranice jsou. Ale tak v tom případě, pokud tomu alokovat čas nechceš, tak na to je jednoduchá odpověď a to je, jo, my jsme pro, jdeme dál. Proč tohle není váš přístup? No, my jsme pro a jdeme dál, ale vlastně už v rámci té diskuze a už v rámci, když budeme někam pozývaný, tak se vlastně, a mluvím tady o té alokace toho času, tak se budeme věnovat velké dlouhé debatě s ústavními právníky a s dalšími prostě lidmi, co budou v těch diskuzích tomu, jestli bude volební právo od té či od toho či onoho věku. Řeknu tady a priori jsme pro volební právo od 16 let nebo od 15 let na ta hranice. Já myslel to jako pasivní, propustná. To znamená, že jako kdy můžeš ty kandidovat, ne kdy můžeš volit. To je zajímavý, to si musím promyslet, nemám tady k tomu ten náš postoj. Je to zajímavý, aktivní volební právo, kdy může kandidovat. Jo, jako podíváme se. Protože ty si vlastně jako v jednom z rozhovorů, který jsem viděl, tak si říkal, volit, že jasný. Ano. A já prostě říkám, že za mě problém je strašná blbost, že člověk může kandidovat na prezidenta až od 40, to samý u senátu a to samý u těch senátních voleb. Jo. A to se též musí měnit ústavně, přesně jak ty popisuješ. A já se ptám, jako proč jedna z věcí, kterou vy říkáte aktivně právě v těch rozhovorech, je, že byť jste mladá politická strana a jste mladí lidé, který by typoval, že budou prosazovat zájmy mladých lidí, tak proč tohle to není jedna z věcí, kterou vy tam máte? Jasně. Nemůžu teďko, nejsem schopný na to odpovídat. Pozvi si mě příště. Tak jo, domluveno. Fajn, pojďme teda na to druhý téma, a to je privatizace. Jak teda vnímáš tyhle ty věci, proč teda, jako jak by si teda řešil ty otázku zadlužení českého státu? Jak bych řešil otázku zadlužení českého státu, takže jak zničit schodek státního rozpočtu? Řekněme, ano. Tak přesně, já jsem tady o tom na začátku mluvil, my máme nějaký strukturální deficit. Jo? To je prostě trvalý rozdíl mezi příjmy a výdaji, který je zabudovaný v tom státním rozpočtu a generuje ho, a ty jsi ekonom, tak víš, nebo minimálně si o to aspoň škrtnul, super, tak víš, že ho teda produkujeme, prostě když je ekonomika na potenciálním produktu, svítí sluníčko a je všechno krásný a my se stejně zadlužujeme. Je zabudovaný ten deficit v našich financích. A to je problém. To je zhruba těch 200 miliard korun. Potom máme ten absolutní schodek nebo ten konečný schodek a ten je těch 300 miliard a my obojí z tohoto musíme řešit. Já vždycky zdůrazňuji, nevadí nám, že se tady jednorázově nějaký rok, typicky covidová krize nebo energetická krize, zadlužíme o 500 miliard korun. Já si myslím, že to je legitimní, když je to jednorázově a dočasně. Mimochodem, když se ty krize řeší jednorázově a dočasně, tak ono se to číslo nepočítá do toho strukturálního deficitu a vy díky tomu prostě máte v tomhle tom volné ruce. Je to paragraf 10 toho zákona o rozpočtové odpovědnosti, prostě legislativa, jak se rozpočtuje. A to je důležité si uvědomit. To znamená, ano, byl koronavirus, museli jsme pomoct našim firmám, museli jsme prostě pomoci naše ekonomice, dobře, ale mělo se to dělat jednorázově a dočasně. Ten strukturální deficit, což je teda ten největší nepřítel, jak tady zdůrazňuji, není to teda ta celková výše, ten strukturální deficit, ten trvalej, tak on vznikl zhruba 1:1, jak na straně výdajové, tak na straně příjmové. Na té straně příjmové tam byl největší problém zrušení té superhrubé mzdy, to byla prostě za mě objektivní chyba z toho důvodu, že to bylo proinflační, bylo to populistický, bylo to zbytečně drahý, rozpočtově iracionální. A takovéto opatření jsme si nemohli dovolit. Ačkoliv já jako pravicový politik jsem pro snižování daní a proto, abychom méně danili ten důchod, méně danili ten příjem a více danili spotřebu. To si myslím, že by mělo být takhle nastaveno více, třeba prostřednictvím DPH a podobně. Ale tam to byla chyba. To znamená, vyhodili jsme zhruba 120 miliard v dnešních cenách. Nebyla to jenom superhrubá mzda, byla to daň z nabytí nemovitosti, když se rušila. Změna rozpočtového určení daní. Proč se dávalo krajům 20 miliard korun? Já vím proč. Aby se jim kompenzovalo zrušení superhrubé mzdy. Ale daň z
příjmů je sdílená daň, rozpočtové určení daní. A přece ona musí být sdílená bez výjimky. To nejde tak, že se sníží daň z příjmů fyzických osob a odnese to jenom státní rozpočet. Za situace, že je ta daň sdílená, má to úplně stejně odníst i ten kraj a i ta obec. A jako jsme ve výjimečné situaci a náš stát, to je problém jako prostě věčný našich veřejných financí, že státní rozpočet se zadlužuje i v těch dobrých časech a obce a kraje generují přebytky v těch špatných časech, jo? Že prostě to nedává smysl. Jo? Jako prostě mělo by to být nějak jako vyrovnaný. Jo? Znamená, že stát i v dobrých časech generuje schodek a obce i ve špatných časech generují přebytek. Ok. Mám tři otázky nebo tři vlastně věci, ve kterých nesouhlasím s tím, co říkáte, a zajímalo by mě teda, jak to budeš přistupovat. Za prvé, k těm krátkodobým a dlouhodobým rozpočtovým krizím. Ty jsi řekl, že tobě nevadí velký rozpočet nebo rozpočtový schodek během covidu. Mně to strašně vadí a zkusím vysvětlit důvody, proč. To zadlužení státu není problém jenom proto, že dluh zní strašidelně. To zadlužení státu je problém, protože za prvé, ty potom ztrácíš jako zahraniční investiční důvěru ostatních subjektů. Mm-hmm. Takže čím víc jsi zadlužený, tím menší riziko, nebo tím větší riziko, že ostatní nebudou tobě investovat. A to jsme třeba věděli právě i během covidu. To znamená, jako státy, které měly zodpovědnou politiku, která byla většinou, a teď neumím přeložit, jako šetrná, ale jako austerity. To znamená, že neutráceli a naopak drželi ten jako tu cenovou hladinu. Opatrnostní prostě. Přesně tak. Tak to nevedlo k těm problémům, jako například to, že jsme tam ztráceli nebo odcházeli firmy. Co já vnímám jako jeden z problémů, který se stal během covidu, není jenom tohle, ale třeba i to, že ty umožňuješ těm populistům z ničeho nic začít investovat státní peníze. A ty si řekl, jo, já jsem pravicový politik, mě jako tohle nevadí. Já tam jako vidím trošku jako nekonzistenci v tom, že na jednu stranu říkáš, že jo, jsem pravicový, ale potom říkáš, jako jo, ale je v pohodě investovat obrovský množství peněz jako daňových poplatníků, když se nám to hodí. Ono je totiž rozdíl mezi tím, když se nám to hodí a když politik řekne občanům, jo, nám se to hodí a potom to bude investovat úplně náhodně, viz Schillerová. Mm-hmm. Takže za mě je mnohem lepší, když budeme k tomu přistupovat konzervativně v ohledu toho, že ty peníze se nebudou investovat a naopak ten trh se nebude narušovat tímto způsobem. Takže i u toho covidu mi přijde strašně nebezpečný říkat, když někdo si uzná, že je to krize. Třeba kdyby teď Petr Pavel řekl, jo, máme tu inflační krizi, tak teď nevím, zainvestujeme 150 milionů třeba do bazénu a řekneme, ono to je fakt důležitý. To by mu asi neprošlo. Hmm. Ale kdyby řekl něco víc inteligentního, než co jsem právě já vymyslel za 5 sekund v hlavě, tak mu to docela jednoduše projde. Získá se tím hlasy a já se bojím tohoto narůstu populismu. Jo, já s tebou souhlasím. Jo, ty máš ve finále pravdu, no samozřejmě to, že jsem obhajoval ten schodek, neznamená, že ten jeden konkrétní. Já jsem dal jenom příklad krize, kdy je vlastně akceptovatelné a částečně i pochopitelné, že se prostě musí zachránit podniky. Jo. Tady prostě, když stát direktivně zavře podnik a on přijde o příjmy, tak prostě z toho, z té pozice, jak jsou napsané současné zákony, mu to musíme dorovnat. Jo. Tam prostě neexistuje to, že to zavřeme z úřední. To je přesně to, co já nesouhlasím. Já říkám, že když přichází ekonomická krize, a to je celá ta debata Hayek versus Keynes, pokud znáš jako tyhle ty ekonomy, tak jeden říká, ne, během státní krize není dobrý nápad investovat peníze daňových poplatníků, a druhý říká, naopak, musíme to jako danit a musíme to potom přerozdělovat státně. A problém, který my vidíme s tím jako keynesiánským modelem, je, že například v 70. letech to vedlo k obrovský státní krizi, protože namísto toho, aby si během covidu třeba jako přerozděloval ty peníze a náhodně redistribuoval do těch podniků, který chce zachránit, tak moje řešení je, tak pojďme dát pryč ty daně a pojďme dát pryč to zadlužení, který tu máme, například odstranit superhrubou mzdu, o tom se pobavím asi separátně, jo? Ale jako, jak ty teda vnímáš tuhle situaci, protože těch krizí bude ještě dalších mnoho a já bych se docela bál, aby tam byl politik, který řekne, jo, přišla krize, tak teď jdeme prostě utrácet. Mm-hmm, určitě. Zase bych to rozdělil, jo, protože ty si vlastně, ty jsi to tak celý spojil do jednoho, já bych to chtěl jasně, rozdělil. Jasně, úplně problém. Vlastně problém toho keynesiánství, kdy ono přestalo fungovat v těch 70. letech, tak tam byl ten problém té stagflace, že jo? Prostě nám, že jo, klesala ekonomika, rostla inflace, politik přišel, nalil tam prachy a bylo to ještě horší. Jo? To je samozřejmě špatně a já nejsem ten typ politika, který by dotoval ekonomiku a začal bych tam lít peníze hned, když přijde krize. Mm-hmm. Ale říkám, že když tady přijde něco jako covid a můžeme se bavit o tom, do jaké míry byla ta opatření nutná, účinná, jestli na ně stát má právo, nemá právo, můžeme se o tom tady bavit
hodiny, tak ale pokud se zavře podnik, tak je potom v pořádku to, nebo je v pořádku, musíme to kompenzovat. A proto jsem říkal, dal se to jenom do té úměry, že toto je fér. A pochopil bych to a akceptoval bych tenhle ten jednorázový schodek. Problém je, když se to řeší dlouhodobě, jak si vlastně navrhnul, že by se snížily ty daně, protože to je trvalé. A pokud se snižují daně, tak se ale musí ve stejném ekvivalentu v rámci teda těch miliard snížit ty výdaje. A to se nestalo. A proto vlastně ten přístup, jak tady říkáš, ono to vlastně spoustu lidí má rádo, že jo, a teď jako pravice, oni nám snížili daně, ale pravicový přece není snížit daně a nechat ty výdaje, které tam máme, že jo. Pravicový je, že vy taky přijdete o nějakou tu službu, co financuje ten stát, jo. A to si myslím, že je v pohodě a to, kdyby se stalo, tak nemám nic proti zrušení superhrubé mzdy, mm-hmm. Je to naprosto v pořádku a legitimní. Bohužel se ty výdaje nesnížily. No? Ale potom, když se, jako, OK, fair enough, ale když odbočíme od toho ekonomického spektra, bavíme se o nějaký real politics, to znamená, on jako je systematický důvod, proč politici během těch, jako povezme, úspěšných období, to znamená, když je ten ekonomický růst, tak oni tam nepřestanou z ničeho nic snižovat daně a přestanou investovat, protože i když je to jako racionální, tak oni naopak ještě víc budou přesadil, protože říkají, koukněte se, jak se ekonomicky máme skvěle, potřebujeme další ministerstva, další byrokracii, další hodně věcí. A potom právě, když přichází ten pokles toho systému, tak v tu chvíli oni říkají, no jejda, tak to jsme pokašlali. A pro mě právě ta důležitá věc je, že i teď konc, když se třeba nám ekonomicky může dařit, anebo i později, tak v tu chvíli se rozhodnout, fajn, tohle je bod, kdy my teda tomu státu nebo těm politikům znemožníme přístup k těmhle s těm aparátům, to znamená konkrétně, že můžeš reinvestovat peníze, stavět nový silnice nebo cokoliv dalšího. Strašně děkuji, že to říkáš, já s tebou naprosto souhlasím, protože fiskální politika, řekněme rozpočtová politika, má být prostě proticyklická. Ona má jít proti tomu ekonomickému cyklu. Ty jsi tady popsal ten politický cyklus, on souvisí i s volbama a se vším, že prostě tady nahoru a dolů, pravice, levice, známe to. A já bych chtěl tady vlastně vysvětlit, co se stalo v tom covidu a proč já vlastně se zavřením všech očí ještě bych akceptoval ten schodek i vůči těm lidem. A druhá věc je to, co třeba říká NKÚ, to je tady důležitý zmínit, že třeba polovina výdajů průměru 2021 nesouvisela s covidem. 95% z nárůstu z roku 2021 nesouviselo s covidem a podobně. To musíme potom řešit a potom musíme prostě přijít za paní Schillerovou a říct, hele, sorry, ta 5000 nebyla prostě covidový výdaj. To byl populismus před volbama, abyste zachránila šéfa. To je prostě důležitý si uvědomit. Ale jak si říkal jak já jsem říkal, proticyklickou politiku. Ano. Ono by to mělo fungovat tak, a já to vždycky na přednáškách nebo lidem vysvětlu jednoduše. Představme si tu ekonomiku jako krajinu, kopce, a na tom kopci jede ten vlak, že jo, na těch kolejích. Jo. A když vlastně si řekneme, že rychlost vlaku je ekonomický růst nebo ekonomický výkon, takže když se ona plouží nahoru a jde to pomalu a té ekonomice se nedaří, tak by měl přijít ministr Stanjura a hodit tam třeba nějaký ten peníz, že jo, do té ekonomiky. Postavíme dálnice, jo, postavíme nemocnice. Trošku to teda rozjet. Když jedeme z toho kopce a jedeme rychle, tak bychom měli brzdit, že jo? Měli bychom se snažit prostě nepřehnat, abychom nejeli moc rychle, aby ta ekonomika nepřekročila tu svůj potenciální úroveň, pak nám tam vzniká ta inflační mezera, přebytek peněz ekonomice, je to prostě problém, roste nám cena. Ale doba covidová, a teď se k tomu zase dostávám, ta byla jiná. Ty ekonomice se docela dařilo, my jsme jeli z kopce, měli bychom brzdit, jenže ad jedna, předtím jsme zrychlovali, takže ten Andrej s tou Schillerovou tam furt prostě dávali jako to uhlí, jo, do toho kotle, i když jsme jeli z kopce. Ale potom, jak přišel ten covid, tak se zatáhla ruční brzda a my jsme se skoro zastavili na tom kopci. Problém je, že zároveň s tím se rozhodli, že tam hodí kanistr benzínu do toho, jo, a prostě masivně podpořili tu ekonomiku tak, jak je to špatně, protože se mělo dělat cílená podpora, ne prostě plošná, že se plošně sníží trvalé daně. Hodil se tam ten kanistr, no a potom, když se to uvolnilo, tak se tam začali protáčet ty kola, nabral to tu páru a prostě rozjeli jsme se zase strašně rychle. A je to jeden z těch výsledků, proč máme takovou inflaci, jakou máme. Takže tahle za to vždycky popisu a chtěl jsem i tobě nastínit, protože já vlastně vidím trošku rozdíl v té době covidový, že to nebyl jako klasický, cyklický, jo, nebylo to způsobeno tou poptávkou. My to třeba vidíme i na číslech vývozu a dovozu a spotřeby domácností, protože v roce 2009 třeba ten vývoz a dovoz klesl o 11% a v roce 2020 o 7%. A my jako malá průtoková ekonomika pro exportně orientované. Myslíš 2019, ne 2009, nebo kdy myslíš? 2009. No, já to srovnávám s tou velkou finanční krizí, že vlastně tím jsem chtěl naznačit, že tehdy to bylo způsobeno tou poptávkou, ten ekonomický pokles, jo, že nebyla ta zahraniční poptávka, protože nám to kleslo o 11%, ale v roce 2020 jenom o 7%, že tam to bylo z větší části způsobeno
tím zásahem té vlády. Jo, že vlastně to nesouvisí. Já doufám, že nejsem složitý pro tvé diváky, ale předpokládám tu úroveň debatního deníku. Oni jsou geniální všichni. Jsou geniální, ježiš, tak to jsem rád. Zatím tady to budou hejty zase. Jo, tak tam to nebylo tolik způsobeno tou poptávkou, jako tím státním zásahem, že jsme prostě všechno zavřeli. A to je důležitý si uvědomit, no, že tam jako přece jenom je ten rozdíl, nebo já ho tam vnímám. Velký. Dobrá, tak to já nechci úplně tady se cyklit v téhle otázce, takže já můžu pokročit dál. Já se omlouvám. Ne, úplně v pořádku. Když se bavíme teda o těch výdajích, jo, protože ty říkáš, jo, je důležitý nejen snižovat daně, ale i snižovat ty výdaje, tak kde všude byste teda snížili výdaje? Děkuji za otázku. Jsem rád. Já mám, a slíbil jsem to kolegům, že dopředu lidem deklarujeme, že by jako měla být nějaká vize dlouhodobá, nějaká perspektiva, když volíš politika, aby byl konzistentní. My máme oblasti, ve kterých prostě škrtat nebudu. Prostě já jsem si to zakázal sám sobě. Je rozdíl udělat racionálnější ty výdaje, je rozdíl třeba vyměnit výdaj za výdaj, nebo to jo, nějak prostě zefektivní, typicky ve školství, prostě jde nám tam lítá třeba 40 miliard jako jenom v řízení toho školství, ale jo, jo, decentralizace a podobně, ale zpátky k těm oblastem. Nebudeme škrtat v žádném případě v investicích, tam to prostě neexistuje u nás. V kterých investicích? Kapitálové výdaje, které máme ve státě. Jo, je to zhruba ta položka, jako přes 200 miliard. Můžeme se k tomu potom dostat podrobně, ale nějak ty investice bychom jako drželi. Potom je to školství a potom je to zdravotnictví. Tyhle ty tři oblasti jsou jako pro nás nepřijatelné, abychom přišli z roku na rok a tam škrtli. Všechny ostatní oblasti si nemůžou být ničím jistý. Dobrá, tak pojďme možná postupně, jestli můžu. Nejdřív bych možná začal tím školstvím. Jo, já dlouhodobě proponuju to, aby školství bylo kompletně privatizováno a zvolnotržněno. To znamená, že stát teda si jako dává ruce pryč od toho, jak se vzdělávají studenti. A jeden z mých hlavních jako důvodů, proč já to takhle vnímám, je, protože asi se oba dva shodneme, že to školství dneska stojí na píču. Je dost neefektivní a jeden z těch důvodů neefektivity není jenom proto, že máme špatný politiky. Ono je to tím, že když děláš nějaké věci centrálně, tak je potom skoro nemožné je dělat efektivně, protože nemůžeš všem studentům poskytnout jiný metr. Oni jako všichni jsou vzdělávaní podobně. A ta decentralizace nebo ta vlastně soukromizace škol způsobuje to, že tu můžeš mít potom víc třeba nevím, filozofických středních škol, protože dneska bohužel žádný nejsou v celé České republice. Stejně tak jako třeba jediný dobrý umělecký školy, které jsou střední, tak jsou opět jenom soukromé. A možná jaké jedna, dvě jsou ostatní, nevím. A proto já říkám, že pojďme se o těchto věcech bavit. To znamená, pokud můžeme někde dát pryč výdaje a tím jako zároveň zachránit tu oblast, to znamená školství, tak též i pomoci státnímu výdaji, tak já nevidím sebemenší důvod, proč byste si řekli, do školství neinvestujeme, teda ne, pardon, nebudeme dávat menší jako méně peněz, kromě toho, že byste byli populisti v tom, že vám to přijde jako nebezpečný téma, protože přiznejme si to říkat, že nechcete dávat peníze do školství, by bylo sebevražda. No. A já mám pocit, že to zní jako tak trošku populisticky. No. Jo. Bavíme se o takovým tom tupným plošným výdaji, tam si stojím za tím, že prostě ve školství ten prostor není. Okay, pokud, to proč? Jasně, pokud bychom přistoupili k nějaké liberalizaci nebo minimálně řekněme, uvolnili větší stavidla pro ten soukromý sektor ve školství, čemuž já bych se nebránil. A my to typicky chceme už začít v rámci naší reformy středního školství, kdy chceme přinést ten takzvaný finský model. To znamená, že vlastně na střední škole, když máš střední školu, tak tam složíš ten vlastní rozvrh sám podle těch priorit, který máš. Jo, prostě máš tam nějaký podvýný počet, co musíš splnit, a ty si tam dáš prostě třeba, já nevím, baví tě český jazyk, tak si tam dáš český jazyk místo matematiky. Ale musíš splnit ten svůj počet těch hodin, který ona ti ta škola dá, a potom můžeš maturovat z předmětů, které ty si sám vybereš. Jo, je tam ta vnitřní motivace, jo, podporuje se prostě jako v tom, jako tenhle ten duch, prostě, že se nehoníš za známkama, za odměnou či trestem, ale ženeš se za tím svým vlastním úspěchem, že tam je ta vnitřní motivace, studuješ to, co tě baví. Ve Finsku to funguje, protože by to nemohlo fungovat u nás. A to je i částečně možná odpověď na tu tvoji otázku, co se týče reformy řízení, máme obrovský problém v té decentralizaci. Takže tam je prostě, ta nám jeho plave desítky miliard korun třeba v tom, že máme 6254 obcí, 2500 obcí z toho spravuje nějakou základní školu a máme 4500 základních škol. Jo. A teď si vím, že úplně... No, jenom aby bylo jasný, můj argument je, že obce, města, státy nemají spravovat školu, má to dělat soukromník. Jasně, jo, tak jako ono z velké části to dneska vidíme u těch soukromých škol, takže takový jako model by se ti líbil. No samozřejmě, no, jasně, akorát ještě víc volnotržní. Určitě pojďme podporovat, jo, já s tím hlasím, ale v tom případě, pokud ty by si privatizoval školy,
tak potom strašně snížíš výdaje na školství. Můžeš změnit ty výdaje v rámci té kapitoly, třeba platy učitelů. Díky tomu, že uspoříme obrovské prostředky na řízení, tak můžeme dát více na platy učitelů. A ano, i často v soukromých školách jsou placeni učitelé ze státního rozpočtu. Samozřejmě. No a teď otázka je, jako, proč teda, nebo jinak, pokud teda ta škola je vlastně soukromě, třeba nevím, OpenGate, nějaký tyhle ty podobné věci, škola Michael v Praze a tak dále, potom máš nějaký Ježek bez klece v Brně, v pohodě. Tyhle ty školy nějakým způsobem vydělávají, buď z nějakých, od nějakých investorů, nebo od peněz, který zůstávají potom někdy, jak říkáš ty přesně, dotace od krajů a tak dále. Já se teda ptám, k čemu je tam teda v tom případě stát, když můžeme snížit jako daně, nebo aby lidi měli víc peněz, rozhodovat se podle toho a nějak to dělat. Například v Americe funguje takzvaný voucherový systém, nevím, jestli znáš. Něco mi to říká. Jo, že ty jakoby namísto toho, aby si stát jako platil za ty školy anebo dával nějaký fixní výdaje. Tak každý dostane stejnou částku. Každý dostane nějakou částku, kterou může využít. Já říkám, pojďme to dělat ještě líp, a to je, že nedáš voucher, který musíš využít na to, to je jako nějaký kupon, ty vole, ale prostě bys si to dal jako fixní, jako nějakou hodnotu peněz, a ty jako člověk, který třeba nemá dítě, se rozhodneš, že teda nebudeš investovat do té školy, protože to nemá smysl, a proto je jako rodiče, který má dvě děti, tak zinvestuješ víc peněz do těch dětí. A opět, tohle je strašný pokles množství peněz, který může stát dávat do těch škol. Nevidím ten důvod, protože ono sice ve Finsku to funguje, ale můj argument je, tohle by fungovalo ještě líp než ve Finsku. Mm-hmm. Jo, to je zajímavý. Já si myslím, že jestli si mám vybrat mezi něčím, co je realizovatelné, ale ne dokonalé, tak si pojďme vybrat tuhle tu cestu, než něco, co je možná dokonalé, ale velmi těžko realizovatelné. Rád, jestli se někdy někam dostaneme, rád tě dám do nějaký pracovní skupiny a můžeš na tom makat. Ale teď to nebere jako nějaký faul, že bych se vyhnul té práce. Ty máš prostě pravdu. Prostě soukromý sektor to bude dělat lépe tečka, než stát a než nějaký úředník. Tam jsem jako o tom taky přesvědčený. Nicméně chtěl jsem odpovědět na tu kapitolu, že můžeme to všechno vracet do té školy, do toho školství, do té kvality, do těch lidí. Práce s učiteli, řekněme, takový ty mobilní týmy, jo? Dětský psychologové. Já si myslím, že tohle všechno s tím školstvím prostě neodmyslitelně souvisí. 70% škol nemá dětského psychologa třeba. Jasně, to je typický věc, která by se mohla tam dát. Jasně, ale za mě to je úplně krásná ukázka toho systematického problému, a to je, že ty máš třeba soukromé školy, které mají ve valné většině případů, a teď nemám na to statistiku, jenom jako moji osobní zkušenost ze všech středních škol, které znám, soukromí školy mají toho soukromého psychiatra nebo psychologa, který jim s tím pomáhá. A ten důvod je právě proto, že vidíš, že existuje potom poptávka od rodičů studentů, tak to implementuješ. A tím, že ty státní školy se neřídí poptávkou a nabídkou, oni se řídí tím, že mají fixní mzdy a fixní platy. To znamená, že pro tebe jako učitele nebo jako školský sbor nedává smysl dělat radikální změny, jako například, nevím, implementaci AI technologií, a proto jsou ty soukromí školy mnohem víc napřed v těchto těch věcech, jako třeba psychiatři nebo AI, než ty státní. Typicky, ale to se shodneme, jak jsi řekl. Ty. Ano, typicky, co bych ti mohl polichotit, tak tabulkový platy, to je prostě zlo. No samozřejmě. A my jsme někteří, co s tím budou něco dělat. Já si myslím, že prostě učitel by neměl být placený podle toho, kolik let tam je v praxi. To je prostě nesmysl. Mm-hmm. Takže zrušit. A to třeba svobodný nechtějí, a my ano. Myslím, že svobodní to zrovna chtějí tohle. Zrušení tabulkových platů mám, myslím, že mají v programu. Oh, fakt. Ty si nejsem jistý, takže nás fakt čekněte, když tak, a potom napište do komentářů, kdo je debil. Po případě se omlouvám. Ne, v pořádku. Já jenom jakože točil jsem podobný rozhovor právě s tím, s Liborem Vondráčkem, a konkrétně tabulkový platy jsme nepropírali, ale řešili jsme, jak chce přistupovat k tomu školství, a má to velmi podobně jako já, takže typu, že tam by bylo velmi zvláštní, kdyby z ničeho nic řekli, jo, mimochodem tabulkový platy pro soukromé školy, to by bylo divný. Okay. Dobrá. Možná potom předtím, než přijdeme k tomu zdravotnictví, to jsem taky s tebou chtěl probrat, tak ještě mě napadlo, proč pro boha super zhruba mzda byl špatný nápad zrušení. Já vím, že chybí peníze ve státním rozpočtu, je též argument, ale super hrubá mzda zrušení pomohla hlavně chudým lidem, protože ty potom... To není pravda. To není pravda, povídej. V žádném případě to není pravda. My to dokonce vidíme na těch datech, protože vzhledem k tomu, že existuje základní sleva na poplatníka, tak ty úplně nejvíc nízkopříjmoví, který potřebovali ty peníze od státu, prostě nedostali ani korunu. A ty, co měli vysoké statisícové platy typicky ve státní správě, tak dostali vysoké tisíce, a bylo to třeba i 12-13 tisíc, co někdo dostal přidáno na tu pásku úplně v pohodě. No to samozřejmě, ale ten argument není, že jako bohatý lidi se na tom neměli líp poté, když dostávali nějaký vyšší mzdy, protože jako nemuseli odplácet ty zaměstnavatele. Ten argument je, že ty máš nějakou skupinu lidí, kteří jsou například těsně nad minimálním mzdou, kteří potřebují například se rozhodnout sami, jestli chtějí odvádět víc peněz na
nevím, zdravotním nebo sociálním pojištění, a teď ten stát jim umožnil tu svobodu, zatímco dneska, nebo teda ne dneska, předtím to bylo právě znemožněno, to znamená, že ten zaměstnavatel to musel odvádět za ně, to znamená, že ty si měl ještě sice víc peněz do státního rozpočtu, ale mít svobody právě pro ty lidi, kteří jsou třeba ten middle class, nebo jak to přeložit, střední třída česká. Já nechválím superhrubou mzdu a kritizuji její zrušení, protože to, že se to mělo udělat jinak, to je asi legitimní, můžeme se bavit o tom, do jaké míry to byl podvod či nikoliv, ale byla prostě chyba to rušit situaci, která nastala, nehledě na to, že to bylo obrovsky proinflační, protože už jsme měli nějaké naakumulované peníze a ještě do toho se zrušila superhrubá mzda. Dalších 100 miliard prostě, které šly do té ekonomiky, to znamená, že ona se to ta inflace stejně všechno vrátila, ale důležitý je, tady se prostě nepomohlo nízkopříjmovým. Byla to změna za 120 miliard, která nejvíc, no superhrubá mzda samotná dobře 100 miliard v dnešních cenách, která nejvíce pomohla vysokopříjmovým lidem, těm nejvíce nízkopříjmovým vůbec. A pokud jsme to chtěli udělat, mělo se snížit třeba sociální pojištění. No, tak já jsem za to, aby se obojí jakože udělalo, to znamená jak sociální pojištění, tak i zdravotní, tak i potom superhrubá mzda se zasadila. Ale okay. Já fakt jako a priori tady bych prostě řekl, já vás strašně chápu, souhlasím většinou s týma názorama. Měly by být prostě nízké daně a minimální služby od státu, protože to stát dělá draze, dělá to neefektivně a často ještě řekněme jako hůř než ten soukromý sektor. Myslím si, že to je dokonce pravidlem. Ale problém je, že tady máme nějakou politickou realitu a musíme se spokojit aspoň s těma pomalýma krokama, jak i třeba těm lidem vysvětlovat opravdu v dobrým, že to nebude revoluce, ale že to bude nějaká, řekněme, ta evoluce. Jo, přirozený prostě změna, že odcházíme od toho obrovského nabobtnalého státu, kde tady úředníci bohorovně přerozdělují, komu dají 5000. To je úplně prostě bizár. Proč se radši přesně nesníží daně o ten ekvivalent těch prostě 16 miliard, co jsme vyhodili za tu 5000. Jo, prostě tady radši budeme mít vysoký daně a stát bohorovně, jak jsem říkal, bude přerozdělovat a určovat, kdo dostane těch 5000. Úplně bizár prostě. Mm-hmm. No a v tom případě takto. Já souhlasím s tebou, že dělat revoluční změny je trošku blbost. Třeba, no hlavně v politice. V politice to vůbec nedává smysl a hlavně potom, kdybych já zakládal svoji vlastní stranu, tak to má 0,5% maximálně, protože to bylo též pro hodně lidí jako nepředstavitelné. Pojď k nám a dělej tam to křídlo. No, ale přemýšlel jsem nad tím, ale ještě si to nechám projít hlavou. Uvidíš, jasně, tak kdykoliv. Ale kolik máte vlastně členů v tuhle chvíli? To je strašně zajímavé číslo, protože jako zhruba polovina budoucích členů tam ještě nejsou, protože po tom rozhovoru na Standa Show máme asi jakož 50 lidí jako v systému, že čekají na pohovor. ale v současnosti fakt členové, kdybych je měl tady seřadit, mám nějakých 32-33 členů. 32-33 členů a ten jako pohovor nebo tenhle typ jako přijímací řízení funguje jakže? Ty vlastně vyplníš dotazník u nás na webu hnutigenerace.cz, kdo chce, může se k nám přidat a napíše vám místopředseda, přes náš mailík, domluvíme si nějaký čas, ať už prezenčně nebo online, jak ty si domluváš rozhovory, tak my domluvíme pohovor a ptáme se ho, proč ho do politiky, jaký jsou jeho zájmové oblasti, jak by nám mohlo pomoct, co je jeho přínosem, taková typický pohovor, kolik nám chce věnovat času a potom ho na základě toho vlastně přerozdělíme do nějaký ty skupiny, my říkáme, můžete výbor, ministerstvo stínový, jo, nebo skupina, která vždycky řeší to konkrétní téma. A je tam vlastně brutální svoboda. My jako neurčujeme, nedáváme nikomu jako stochlých papíru, tohle si nastruj, tohle udělej, tam to zařiď. Ne, je to všechno čistý individualismus. Chceš, makej, můžeš udělat nějakou přednášku pro členy, poskytneme ti prostory v kanceláři. Jo. Prostě můžeš tam edukovat i ostatní lidi, přesvědčovat, víc diskuze a podobně. Není tam jako žádná nějaká fixní pracovní dotace. Tady to funguje u nás. A je to za mě fajn. A mimochodem liberalizovaný, jo, takový docela. Předseda tam není žádný diktátor, jo, já prostě. Ne, já jako mě může já jsem dokonce jediný, myslím, že máme jediný ve stanovách, že mě můžou odvolat. Jako i prostě v polovině mandátu. To nevěřím, že je to jediná myslím, politická strana, ale my jsme koukali, když tak zase fact checking, jo. Mm-hmm. Ale my jsme koukali fakt na ty stanovy. Třeba SPD, to je jako... No to zvuk. Ne. Big dictatorship, jo. OK, tak možná pojďme na další téma, ale tohle mě zase zajímá, potom možná s tebou pokecám později. Takže od těch věcí, které nechcete rušit, tak nebo nechcete tam přestat investovat, do těch věcí, které teda chcete přestat investovat, co je to teda? Pardon, do jakých věcí chceme přestat investovat? Já jsem se tě zeptal, že teda kde chcete snížit výdaje státu? A ty jo. Jsi mi namísto toho řekl, kde nebudete snižovat výdaje státu, takže teď konc kde teda chcete. Jasně. Mě tam pomohlo to investice. Ano, sorry. Tak úplně typicky je to... Já to jako, že z angličtiny ten překlad by hlavě trošku špatně. Jo, jasně, rozumím tomu. Typicky sociální systém chceme zrušit výchovný. To je třeba 19 miliard, to je ta 500 vychované dítě, která teď platí od 1.1.2023. Za nás je to čistý populismus, ten stát na to nemá, zadlužili jsme se
o 19 miliard. Sekundu, já tady jenom se zeptám, protože mi to přijde vtipný, ano. Takže jste jako proti tradiční rodině, jo? Ne proti tradiční rodině, ale prostě ty si neuděláš přece dítě kvůli tomu, že v důchodu dostaneš za něj 500. Sorry, to není podpora rodin, to je pseudo podpora důchodců kvůli tomu, že ten stát je neschopný a prostě jako neví, kdo má nízký příjem, jo? Nebo já fakt nevím, proč to dělali. Vláda rozpočtové odpovědnosti, která tady básní před volbama, jak prostě, no dobře, nebudu se ani bavit o těch daních, ale jak zaškrtí výdaje státního rozpočtu, jak se nebude zadlužovat, tak schválí něco za 19 miliard, aby dala 500 důchodcům za dítě. To je úplný bizar. Takže pojďme vzít těch 19 miliard, když teda to nechceme ušetřit, já to chci ušetřit, ale pojďme, kdo chce teda opravdu takto podporovat, dát to do rodičovského příspěvku. To by bylo lepší než výchovný. Ne, my to dáme důchodcům, prostě, my jsme se úplně zblázili v tom státě. Dobrá, to se mi líbím. Takže to je třeba typický, jo, a podpora rodiny, já se omlouvám, zkrácený úvazky. Máme jenom 5% vůči všem pracovním, vlastně těm pracovním poměrům, tak jenom 5% to je zkrácený úvazek. V západní Evropě je běžný 20%, jo, klidně čtvrtina. 25%, 20% je úplně na pohodu. A vy s tím chcete udělat cože? Podpořit zkrácený úvazky. Tak to podpořit, jako, počkej, tak to není další věc, kde chcete zkrátit. Ne, já jenom jsem říkal ještě podporu těch rodin. Jo, jsem se furt zacyklil u výchovní. V pořádku. Změna rozpočtového určení daní. Tady se vlastně bude jenom přihazovat, kdo dostane větší příjem. Chceme napravit tu chybu ze zrušení superhrubý mzdy, kdy se to nechalo jenom na státním rozpočtu, ten dopad. Protože ono, zrušila se superhrubá mzda, snížila se daň z příjmu fyzických osob. A protože ona se snížila a nechtěli jsme, aby to doplatili na ty kraje a obce, tak jsme zvýšili zároveň to přerozdělení těm krajím a obcím. Jo? Tam jsme zvýšili to rozpočtové určení daní. To znamená, že odnesl to jenom státní rozpočet a my říkáme, je to chyba. Sdílená daň by měla být sdílena bez výjimky. A proto bychom teď o ten ekvivalent zhruba 20-25 miliard zvýšili ten příjem rozpočtu. Jo? Naopak bychom to znížili těm krajům a obcím, zvýšili to procento státního rozpočtu. Abych byl fair, tak zase teď, když se zvyšuje daň z příjmu právnických osob o 2%, z 19 na 21%, daň firem, tak on ten výnos jde jenom do státního rozpočtu. A to je taky chyba. Já zase nemůžu být lakomec, že prostě teď si zvednu a bude to výnos jenom státního rozpočtu. Naopak, nechali bychom to i pro kraje, i pro obce. Prostě je to férový. Jo? Máte sdílenou daň, tak je sdílená bez výjimky. Jakože, tak to, jak to říct, co nejvíc otevřeně to jde. Teď máš prostor na tu otázku, jakože kdyby si teda přestal investovat ty peníze, tak máš prostor jako vyjmenovat co nejvíc věcí, kde ty naopak právě ty pravicoví libertariány přesvědčí, že to je super, že cokoliv ty řekneš, tak já budu s tím souhlasit nejspíš. Ale když jako se bavíme o krajích a státech, pro mě jako úplně bušt, jestli to dělá stát nebo kraj nebo obce. Jako tam o to, jakože ten problém já spíš vnímám v tom, že teda pokud tu máme nějaký peníze, které vybíráme na daních, mně je jedno, jestli to potom přerozdělíš nebo nepřerozdělíš na ty kraje, mně je důležitý, který ty sektory potom seš schopen zvolnotržnit. Já bych se potom třeba dostal k tomu, jo? Jaký bych zvolnotržně první bych dokončil ty výdaje. Máš pravdu, že to je docela jedno, jestli to dělá obec, kraj nebo stát, furt je to ta veřejná moc, prostě ten správní orgán je někoho a tam máš pravdu, že prostě je to jenom z jednoho pytlíku do druhého, jo, ty peníze. Ale to čistě proto, protože ty obce a kraje mají prostě na účtech 400 miliard, budou mít přebytky prostě dalších desítky miliard, nějakých 50-60 miliard úplně v pohodě. A jako chyba, abychom se v jednom, a ty to přirovnám, jak kdyby to pytlíky. V jednom pytlíku by bylo strašně málo a v druhém pytlíku moc. Jo. Ne, to dává smysl, jasně. Další věc, do které my se chceme pustit, je samozřejmě, a teď už jdu do toho trošku dlouhodobého horizontu, tak je vyřešit neefektivitu, decentralizaci té české státní moci. Teď myslím těch obcí. Máme 6254 obcí. Je to strašně moc. A my bychom slučovali obce. Po 1000 obyvatel je to. Myslím, že mi to překvapilo. Asi 2000 obcí má po 1000 obyvatel. Teď čistě omlouvám se, nemám to číslo přesně. No, já vím, že Kalousek někdy na Twitteru psal, že souhlasí s tímhle tím, takže. Tak když si souhlasí Kalousek, nevím, jestli asi mám být rád. Nevím. Nemůžu hodnotit jasně. Ale je to prostě legitimní. Tým problém, ono s tím nepřišel Mirek Kalousek, on s tím přišla Národní rozpočtová rada tehdy v tom svém dokumentu. Nám se to fakticky líbí, souhlasíme s tím a máme politickou odvahu k tomu to udělat. Jo. Tam je o to, že musí přijít vlastně, buď to uděláš jako nařízením, anebo jako budeš motivovat. Jo. Teď jako balancujeme, jak konkrétně technicky to vymyslet. Ale prostě to politické zadání je jasný. Máme moc obcí prostě. Každý z nich má úřad, jo, prostě každý z nich má úředníky, každý z nich má svoje auto, jo, a podobně. Proč jako nechápu, nerozumím tomu. Takže tam vzniká strašná neefektivita.
Redukce výzkumných ústavů. To je docela zajímavý téma. Jsou v tom asi 2,5-3 miliardy. A to je vlastně mezirezortní výzkumný ústav. To je u každého, není to věda, výzkum, inovace. Pozor, je to přímo přidružený výzkumný ústav, ono se tak jmenuje u nějakého ministerstva. A třeba ministerstvo zemědělství má asi 20. Na rovinu. Tam se zkoumají hlízy, brambory. A každý má 2-3 miliardy nebo... Ne, celkově, v té reformě, tady nám myslí 2,5-3 miliardy, v tom, co my uděláme, tak zhruba, tak jsme to vyčíslili. A ministerstvo zemědělství má 20, ministerstvo financí nemá ani jeden. A my říkáme, chlapi, dobře, super, jako myslíme si, že děláte asi dobrý věci, ale my tak jako na to nemáme. Jo. Typicky MPSV, když má výzkumný ústav, tak tam je problém, že oni nezdílí tu prioritu té vlády. Jo. Oni jedou vlastně mimo. Jo. Tam nepřijde ministr a neřekne, teď dělejte tohle. Kdyby to tak bylo, super, ale oni jedou mimo to nařízení a jsou vlastně ve vlastním režimu, velmi špatně se tam prostě vykazují ty reální výsledky. A to je problém, měli bychom to řešit. A proč jsem zmínil to ministerstvo financí, to je docela jednoduchý, jelikož a protože v těch daních my nemáme analýzy a nemáme tam data. Takže vy, když zvýšíte daň z příjmu fyzických osob, co se k tomu dostanu, tak vy vlastně nejvíc zasáhnete ty regiony, kde je hodně zaměstnanců. Jo? A naopak regiony, kde je hodně OSVČ, tak fakticky to ten region nezasáhne. Proto si myslíme, že by v tom daňovém systému mělo být více dat. A tady vlastně jenom se tak odběhl, jo, že třeba říkám, ministerstvo financí nemá žádný. Možná jo. Se tam takto, když, promiň, jenom abych, když vezmeš teda dohromady všechny ty věci, které vy tam máte napsané, kolik je to teda jako procent z toho státního rozpočtu, který byste vy ušetřili? Teďkom řekněme, že máme teda, a hodně budu zaokrouhlovat, máme nějaký 3% schodek, jo, řekněme ten strukturální, ono to vyjde, když příští rok je prognozovaný 8 bilionů, tak 80 miliard 1%, tak máme nějakých 240 miliard. A tohle z toho všechno to naše body, všechny naše body, které chceme implementovat, jsou někde na úrovni 100 miliard. 100 miliard, to znamená kolik procent toho? Jako zhruba řekněme 1,5. 1,5%. Okay. Nepřijde vám to málo? Určitě ne, protože samozřejmě tím, jak ten stát bude nějak pokračovat v tom klasickém hospodářském každodenním životě, tak se tam budou navyšovat některé příjmy a my budeme moci vlastně organizovat, co s těma novýma příjmama uděláme, které nejsou nutně navázané na výdaje. A proto tam musí sedět zodpovědná vláda, zodpovědný ministr financí, který bude vědět, jak je alokovat tak, aby to hned všechno nerozdal, ale musí vědět a musí to být prostě hlídací pes vlády. Ne, první do deficitu musíme pokrýt ty dluhy, který tady máme. Jo, a jako není to o tom, že splatíme dluh, ale že nebudeme tvořit deficit. Jo, o to všem jde. Prostě nikdo nechce snižovat tu nominální hodnotu toho dluhu, která je asi 3 biliony, prostě 125 miliard, ale chceme ničit to meziroční tempo nárůstu toho dluhu. A na to vlastně i my se zaměřujeme. Dobrá, a možná se to takto. Já kdybych zakládal politickou stranu, což zatím nezakládám nic takového, tak jedna z prvních položek, kterou já si napíšu, je zrušení ministerstva kultury. To by byl takový můj první prostě bod. A myslím to z 50% jako srandu a 50% úplně seriózně. Teďkonc se zeptám takto. Důvod, proč já a většina libertariánů nemají rádi státní přerozdělování, tak je kvůli tomu, že to porušuje princip ekonomické kalkulace, nevím, jak moc se seznámený s tím argumentem, ale velmi ve zkratce, namísto toho, aby si nechával lidi vybírat, který předměty a statky jsou pro ně hodnotné, tak ty jim vybereš peníze, pak jim to poskytneš zadarmo a ty nemáš jak určit, jestli to je profitabilící nebo ne. Takže namísto třeba toho, abychom, teď nemyslíš, že ješ v Praze, a jestli si vyplňoval tu pražskou volební kalkulačku a tam byla jedna z otázek, a to jestli koncert Vltava má dostat 100 milionů korun, na prostě pořádání minulý rok a já jsem se na to koukal, říkal jsem si, to je úplně píčovinu, prostě jako pokud lidi nechtějí platit za vstupný, nech to prostě neexistuje. A já se teda zapam takto, jako jste proto, aby se například téhle z té oblasti přestalo jako dávat jako státní výdaje? To je zajímavý, asi bych si to musel nechat promyslet, protože kdyby někde politik řekl, že chce zrušit ministerstvo kultury, tak by to byl jako titul, který by mohl možná stál pár procent. To je možný, možná bohužel, možná naštěstí, nevím. Ale nechám si to promyslet. V Argentině to málem vyhrál ten kandidát libertariánský, ale to je vedlejší. Co třeba jako výdaje do sportu? Má stát sponzorovat sportovní utkání a sporty z veřejných peněz? Určitě má sponzorovat sport jako takový, ale třeba prostřednictvím klubu a školství. Protože my víme, že jedna koruna do sportu se nám v ekonomice vrátí zhruba 2-3 korunama potom v rámci té ekonomiky, v rámci toho, že žijou zdravý styl, v rámci toho, že je menší nemocnost a podobně. To už víme, to už můžeme spočítat, takže za mě je podpora sportu jako strašně důležitá a nedělejme to jenom možná formou těch dotací a formou přerozdělování a dávat tam ty peníze, ale dělejme to i formou přístupu ve školství třeba. Mm-hmm. Ok, to ještě jako
budíš toleruju, a co třeba u těch sportovních, u profesionálních sportovců? Že tam už jako není úplně výhoda ta, jako to zdraví, ono profesionální sporty jsou spíš nezdravé. No, rozumím. Ty, ty úplně vrcholový, že už se to občas i... A prostě golfy, fotbaly a tak dále, národní reprezentace. Nechám si to promyslet, nemůžu teď asi. Dobře. Já jen kvůli tomu, že jedna z věcí, kterých se trošku obávám, a já se pamatuju ještě u toho, u Václava Moravce, abych ho citoval, každý politik, když řekne, musím si to promyslet, tak to znamená, že nechce odpovídat, protože se bojí, že ztratí tím jako podporovatele, nebo jestli to máš takto, nebo ne? Ne, tak jako fakt teď, já bych to chtěl, nechtěl bych tady říct něco čistě sám za sebe, chtěl bych to za prvý s kolegy a za druhý i přiznaně prostě prodiskutovat, aby na to mohla být reakce veřejnosti. Musíme být opatrní. Ale jestli chceme prosadit aspoň to nutné minimum, nebo to minimum, co aspoň vy s náma souhlasíte, tak se tam nějak musíme dostat a nemůžeme prostě dobře sport. No, ono, to jako není nějaká podstatný výdaj ve státním rozpočtu. Jo. Mě to právě mrzí, že tady se vlastně ukusujou stovky milionů, bavíme se. Je obrovská diskuze, typicky sport, obrovská diskuze o 1 miliardě a pak se takhle prostě schválí 19 miliard výchovný, ale nikdo to neřeší a polovina lidí neví, co to je. Jo. A to mě strašně mrzí ty diskuzi. To znamená, že jako asi bych na sport čistě za sebe nesahal. Ale vy to vnímáte ideologicky, ne jakoby rozpočtově. Jo. Vy jako já nebo kdo? Jo, jakože stát by neměl podporovat sport. Ne? To jako tak si to řekl, z toho přesvědčení. No, ale jako pozor, jako pro mě, nebo tak to nemožná se tady neschodeme v definicích slova ideologicky, pro mě jako není důležitá ta idea, pro mě je důležitý to, že ono to ekonomicky vychází a že to je lepší. To nefunguje, jasně, rozumím. Ale jasně, v pohodě. Já jenom, jako, aby bylo jasný, jasně, jako, já neříkám ty názory, protože se mi nebo líbí. Neoznačil se tě za fanatika, nějaký, neboj. Jako můžeš, jenom potom chci slyšet argument. Hele, jsme tady někde asi tak v půlce rozhovoru, takže já bych možná přešel na trošku méně ekonomické věci a pobavil se trošku o sociálních otázkách, jestli to nevadí, protože si všímám toho, že moc o nich nemluvíš a zajímal by mě teda tvoje pohledy na tyhle ty věci. Takže moje první otázka bude, jak moc je vaše strana woke? Děkuji firmě Go Out a Hero Hero za poskytnutí těchto prostorů. Veškerý rozhovor můžete najít na herohero.co/debatní deník. Děkuji všem za podporu.